jako s jakým pocitem se tedy díváte na ty výhrady k těm přijímacím zkouškám? Na to, že je tady spousta lidí, a jak jsem říkal na začátku, zejména na sociálních sítích, to dávají najevo a říkají, to je moc těžké. No, já to jako na jednu stranu chápu, protože děcka prostě rok nebyly ve škole, že jo? Takže z tohohle hlediska to já jako tomu rozumím, jo? A jako tak, když rok nechodíte do školy, tak jako když rok nebudete chodit cvičit, no tak taky asi pak neuběhnete maratony. To je jako náročný, jo? Nebudete tak výkonný. Jo? Takže jo, jako rozumím tomu, rozumím těm námitkám. Jako. No, tohle to je jedna z těch reakcí. My jsme vybrali několik takových typických. Tomáš Richter, shodou okolností novinář, po přípravě dvou dětí na přijímačky a jako vystudovaný matematik mohu vyjádřit názor, že kritika Cermatu je naprosto oprávněná. Autoři testů se předhání v originalitě zadání a snaží se prověřit studentův důvtip, ne jeho znalosti. Ignorování stížené výuky, to je to, o čem jste mluvil, je pak naprostý výsměch. S tím byste souhlasil? Tohle je vlastně jako hrozně zajímavý komentář, jo? Protože ta diskuze, která se vede kolem matiky, je jako, ať je neučíme memorovat, ale ať je učíme přemýšlet. Jo? A tenhle komentář jako říká, hele, když se má přemýšlet, tak je to špatně, mají prověřovat znalosti. Prostě, jako, jo? Takže dostáváme k tomu, no. že to možná je daleko víc evergreen, který nastane z určité části, nebo od určité části rodičů po každých přijímacích zkouškách. Já to vlastně jako nedokážu zhodnotit, protože já se snažím tedy jako sociálním sítím vyhejbat jako v rámci svého duševního zdraví. No dobře, ale těžko se můžete vyhnout rodičům, nebo některým rodičům svých žáků a studentů, ne? No mě teda rodiče nepíšou, jako že to bylo těžký, nebo tak, jako já učím jako prváky třeba, letos mám prváky a tak, a samozřejmě mám jako stovky a tisíce děcek, co prostě připravujeme online a tak, ale to tady, jako některý psali, hele jo, bylo to těžký, jako jo, ale to je každý rok a já nedokážu říct, jako jestli to pro Frantu zrovna letos bylo jako až moc těžký, a jestli se Franta... Pro Frantu to bylo až moc těžký, ale pro Aničku někde jinde to přesně, mohlo být jednoduché. Jo. A hrozně zajímavý je, děcka psali, že vlastně první termín byl těžší než ten druhý termín, jo. Mm-hmm. A pak jsem měl jako naopak zase pár lidí, kteří říkali, že mi ten první přišel jako jednodušší. Já jsem slyšel tu druhou variantu zase, že ten druhý byl těžší. Že ten druhý byl těžší, no vidíte. A mě třeba do komentářů na YouTube lidi píčou prostě, že ten první byl těžší. Prostě, jo. A že čeština v pondělí byla lehká a v úterý, že byla těžká. Jo. Tak češtinu nechci vůbec hodnotit, ne, tomu nerozumět. Ne, o toho tam nejsme. Mně u toho napadla jiná věc, protože všichni ti žáci a studenti za sebou měli prostě rok distanční výuky, jenom s nějakou sem tam návštěvou prostě ve škole. A zajímalo by mě, jestli vlastně geometrie potenciálně nemohla být tím největším zakopaným psem. Protože mám pocit, že by se online dala učit hůř, než jako prosté počty nebo výpočty rovnic. No, asi jo. Víte co, já si myslím, že největší problém geometrie, že jste půl roku nemohl koupit kružítko. Ne, já si nedělám srandu. Já jsem připravoval, já, kromě toho, že ještě jako, že mám prváky, jak mám ještě maturanty, že? Tak s maturantami jsme projížděli jako všechno a jsme na geometrii. Oni říkají, hele, ale já nemám kružítko. A říkám, jak si budeš koupit? Ale teď je všechno zavřený, jako. A ani v tom Tesku, prostě, tak tam ty regály s těma papírnickýma potřeba byly jako opásaný, abyste si je nemohl koupit. Jako. Takže prostě třeba my jsme bojovali s tím, že jako nebyly prostě rýsovací potřeby jako ke koupi. Jo. Tak to vidím jako větší problém, než to, že by se to jako nedalo učit. Jo. Jenom pardon. No. Jako ty kružítka a pravítka se vypařily během toho roku. Jak to myslíte? No ne, tak předpokládám, že před tím rokem, než byl březen 2020, že tam jako doma... Ty děcka, no tak ne, každý asi... Dobře, tak to byl větší problém. Dalo se z toho nějak ven, i přesto, že nešla koupit kružítka a tak dále? No jasně, namaluju to rukou, ne? To nemusím. Já chápu, že to, co je třeba blbý u té geometrie, je to, že ty děcka potřebují jako natrénovat tu práci s tou pomůckou. Jo? A to se distančně učí prostě hrozně blbě. Jo? Jo, souhlas. No a tak... Teď po debatě o geometrii, tak se vlastně znova jenom ptám, jestli Cermat, tím, jak ty testy zkonstruoval a jak je sestavil, tak jestli vlastně
vzhledem k tomu roku na distanční výuce neudělal chybu, jestli to neudělal špatně. No, já vám rozumím. A takže teďko otázka je, jako, co by měli udělat? Nevím. Já taky ne. Jako v ideálním světě, jo, kde prostě celý to má pod palcem jako vševědoucí prostě nějaký šéf jako, a ví úplně všechny informace a přesně ví, ve které škole co stihli probrat a co se jim povedlo a co se jim nepovedlo a tak dále. Tak tenhle ten vševědoucí prostě člověk by mohl jako sestavit nějaký jako dokonalý test, který by to přece není možný jako zjistit, co kolik máme v Čechách jako škol. No, jako. K tomuhle se vůbec ale směřujeme. No. Směřujeme k něčemu jinému. Směřujeme k tomu, že vy jste mi to potvrdil a myslím, že to spousta těch reakcí rodičů i nerodičů říkala, že prostě je tady absolutně výjimečná záležitost s tím rokem na distanci. No jasně. A mě zajímá, jestli to do těch testů Cermat promítl. Nevím, myslím, jak se mi to jeví, tak já bych řekl, že ne.